vítám tě, já jsem Vidra, vrchní strážmistr. Svědomitý policejní vyšetřovatel. Co je to tady za randál, sakra? V průběhu své kariéry. Běžný případ, záchvat zuřivosti a pokus o útěk. Vyřeší i ty nejtěžší případy. Co jste mi pěti? Jejich úmrtní listy jsou přiloženy, prosím. České seriálové legendy 30 případů majora Zemana. Ve středu a v sobotu ve 20:20 na Joy Family.